Ahoj, dneska vás vítám u nové rubriky, ve které budu zpovídat holky, které rádi koukají na fotbal nebo hrajou. Tak uvidíme, co z toho vzejde. A dneska prvním hostem je Simča. Ahoj. Pojď se nám představit nejdřív mimo fotbal, co děláš. Jsem z Teplic původem, teď jsem se přestěhovala do Prahy. Studuju na GIMPu a jakoby jsem volejbalistka. Jsem se už vysloužila, ale pořád jsem volejbalistka. Vysloužila. A jak jsi se dostala k fotbalu, nebo protože není úplně tak tradiční, když holky koukají na fotbal, a tak jak jsi se tomu dostala? Tak já jsem z fotbalové rodiny. Mí bráchové hrajou všichni tři fotbal, můj teďka trénuje fotbal. A obecně prostě jsem malička vyrůstala na stadioně, jelikož můj strejda vlastně na fotbalový klub. FK Teplice, takže od tamtud vlastně. Vlastně, on byl ředitel FK Teplice. Tak to jsem nevěděla, nic si neřekla. Takže díky tomu vlastně, jako jsem tam vyrůstala mezi těma klukama, tak mi to přirostalo k srdci. No. Takže to bylo takový, že chtěla zapadnout? Ani ne, tak jako zapadnout, jako spíš mi se to zalíbilo. Prostě, jelikož jsem takový sportovní typ. Paradoxně teda hraju volejbal jenom protože maminka zavelela a řekla, že teda fotbal ne, tak hraju volejbal. Ale jinak fotbal je srdcová záležitost. To je super. Jezdila jsi takhle na zápasy, když hrál brácha a tak? Určitě. Od malička vlastně z začátku jsem jezdila na zápasy s bráchama, pak teda když teďka začal trénovat i kluky jako od žáku po dorost, tak jsem jezdila s ním i na tréninky a takhle. Různý turnaje, takže znám většinu známých fotbalistů prvoligových. A je to strašně super, protože je fajn, když potom vidíš ty hráče v té televizi a říkáš si, tyhle toho znáš, prostě od malička on tě zná. A je to hezký, když to někam dotáhnou ty kluce. Takže ty jsi udělal vlastně jako malý a teďka třeba hrajou ligu. Takže to je to pěkně pocitno. Jo, to je super. A koukáš na fotbal teda i v televizi, jestli to chápu dobře? Určitě. A spíš českou ligu nebo zahraniční? Tak českou ligu sleduju kvůli právě těm klukům, který prostě znám. A jinak taková ta klasika Liga mistrů a tak dále. A máš nějaký oblíbený tým teda? No já určitě. Já faním, tak samozřejmě faním Teplicím, když teď už mím. Ale jinak jako Real Madrid, no. Takže španělská. Klasika. No tak to si teďka můžeš radovat, jo? Tak mě to baví hlavně proto, protože mi tam přešel můj nejoblíbenější hráč, takže... A tak jo? Tak tě to zajímá. No tak. A budeš jít domů jiná. A ty se říkám, nebudu. Pojdej. Benzema, no takže. Tak proč zrovna Benzema? Jsi čekal třeba Ronaldo nebo... Ne, protože dřív... Je to tam i jakoby tím vlivem toho bráchy, protože on ho má rád a sledovali jsme právě vždycky jakoby ty zápasy s ním. A tak nějak jsem si ho oblíbila, protože se mi líbí, jak hraje a prostě teď ještě obzvlášť, když jakoby já jsem vždycky sledovala tak nějak já, protože jako ten Ronaldo, že ten vliv tam těch sociálních médií a takhle. Takže i kvůli tomu a ještě když tam přešel, tak mě se to líbí, jak hraje. Jo, tak to je vždycky takový... Takže když máš nějaký toho hráče, tak tě to tam vždycky jako táhne víc a víc a víc. Ale z mých týmů by si nebyla potěšená, že Benzemu moc nemusím. Já vím, my jsme o tom jsme se bavili. takže tak. A hrála jsi někdy fotbal? Tím nemyslím jako, víš, jako profesionálně, ale jestli třeba jsi šla zahrát, jakože jednou kopnout z bráchu nebo takhle? Tak takhle, zahrát jako třeba s nějakou partou lidí, to takhle tak to ne, ale zase na druhou stranu vždycky jsem měla nějaký kontakt s ničem, takže vždycky na každém tréninku s tátou nebo před každým zápasem s bráchou jsme si kopali, takže nějaký přihrávky a tohle, tak to mě vždycky strašně bavilo, takže to jo. Mamka taky je nějak zapojená do fotbalu nebo vůbec? Mamka vůbec, mamka byla vždycky taková ta správná rodička, co kluky vozila na fotbal a starala se o ně jako po té zdravotní stránce a po těch jako rodičovských to, ale jinak jako nikdy to dokonce mám takovou story, že tátka trénoval právě mýho bráchu, tomu bylo kolem 15 let a vlastně on se zranil, pokud jsem tak měl rozseknutou hlavu na hřišti, no a mamča jako rodič správně, tak táta stál na střídačce, že jo, a prostě jenom koukal a mamča tam vběhla do hřiště
A táta ji dokonce musel vykázat, no. To je docela vtipnej Jo, jo, ale tak mamka se bála, no. Ale určitě to mohla být, kdyby to mohla být, tak by to mohla být hodně vtipný. Jo, to je. Ještě s titulkama, kdo tam nechal, do koho vykázal. To bylo vtipný, jo. Pak se hádali celou dobu fotky, že tam vůbec neměla jako běžit, že se to nehodí, že prostě se to nedělá. No a mamča to měla takový ty rodičovský stránky, jako ježiš, můj syn je zraněnej, že jo? Jasný, jasný, tak to je taky přirozený. No. Máš třeba nějaký sen, co se týče fotbalu, jako jet na nějaký zápas, nebo vidět nějakýho hráče, nebo no, cokoliv se Tak samozřejmě jako sen asi takový, jako je jako ten reál, no, jako jet na ten stadion, prostě vidět ten stadion pro hlídku, protože to by mě asi jako by mě to zajímalo. Jinak sen jako takový po fotbale asi úplně nemám, protože jak v tom prostě žiju, tak mě baví ta Česká liga, jakoby ne, že by mě se líbilo, jak některý jako týmy hrajou nebo takhle, ale fakt když se dívám na toho jednoho hráče, který ho fakt znám, tak mě to baví, no. Jo, máš tomu nějakou citovou vazbu? Ano, přesně tak. Díky tomu klubu, tak mám vlastně tomu citovou vazbu, no. Takže já vlastně jsem začala i pracovat na tom stadioně u nás v Teplicích, takže prostě to mám takový propojení všechno. Jo, tak to je vždycky pěkný. A co tam děláš v Teplicích? Teď jsem musela přestat díky tomu, že jsem se vlastně přestěhovala, ale pracovala jsem tam jako hostiska, pak jsem začala pracovat i jako v zákaznickém centru, takže když nefungovaly vstupenky, nefungovaly jakoby přes turnikety, tady ty věci, tak jsem seděla za počítačem a řešila jsem to. To jo. Přesně tak. Až mi nepůjdu vstupenky, tak mě zaklávám. A plánuješ třeba něco podobného dělat i tady v Praze? Nebo protože tak víš, že bydlela jsi v Teplicích, ale v těm Teplicích máš nějakou citovou vazbu, tak... Tak přemýšlela jsem o tom, protože i tady samozřejmě znám hromadu kluků ligových, že bych jako přemýšlela jsem, že bych se jako zeptala, jestli by mě něco našli nebo něco takhle. Ale já ani nevím, jako na jakém stadionu bych to jako dělala, protože prostě k ním jako takovou tu vazbu jako nemám, jestli nevím, jestli Bohemka, Slavia, Sparta, že jo, takže prostě prostě ty Teplice, to je taková ta sociální záležitost a radši se budu věnovat něčemu jiným, než bych je opustila. Jasný, tak to jo. A jsi to třeba měl, že ty jsi tam pracovala a když jsi tam pracovala, tak bylo to o tom, že během zápasu si musela fakt jako se starat o tyhle věci, nebo se mohla i dívat, nebo to bylo střídavě? Když jsem dělala v tom zákaznickém centru, tak jsem tam dělala vlastně do poločasu. Po poločase jsem mohla jít na druhou polovinu se vždycky dívat, ale většinou jsem to sledovala online, že jo, na internetu přes počítač. No ale já jsem měla volný přístup kamkoliv po stadionu. Takže když jsem měla chvíli, tak jsem se prostě sebrala, šla jsem se podívat a tak. Ne, tak to bylo dobře. To je dobrý. Protože jen tak nikdo nemá, víš, když je vstup. Máš to. Já jsem dělala vlastně kancelář kousiček od hráčských kabin, takže hlavně většinou tím je to, ta práce vyhovala proto, protože ty lidi mě znali od malička a já jsem si s nimi vždycky popovídala, takže to bylo prostě spíš taková jako příjemná práce na pár hodin, než aby to bylo strašně super. No a dostala jsi se k tomu teda, k té práci, díky? Díky rodinným jako známým, protože samozřejmě mi to nabídli jako první, že jo, jako že věděl, že jsem jako dá se spolehlivá a zvládla bych tu práci, takže proto. A tak to je dobrý, že prostě tě do toho ještě zapojili a ještě víc tam prohloubili. Taky ty rodinný vztahy. No, jednak rodinný vztahy a jednak i jako tu podporu Teplic, no. Je pravda, že já jsem byl na fotbale, na českém fotbale za posledních třeba 5 let, jednou jenom, a byl to v Teplicích. Vidíš, to je určitě nějaký znamení. Nevím, jaký to byl zápas, ale vím, že Teplice vyhráli tuším 1-0 nebo 2-1, myslím, že to bylo. To vidíš to. Já zrovna teď sobotu právě jsem se bavila s jedním kamarádem z Bukle, tak mi říkal, jako, že hrál zrovna v Teplicích. No já říkám, ale to mi nemusím říkat, to já přece vím, že takže já se tam půjdu podívat, no, teď se to otvrát. A pojedeš? Určitě. Jo. No, a chceš takhle ještě něco třeba vzkázat, nebo protože spousta holek podle mě, nebo já vím, že koukají na fotbal, spousta holek, ale některý, jedna část nekouká a ta druhá část, která kouká,
tak se třeba stydí, víš, jakože, rozumím. Víš, jak to myslím. Určitě, rozumím ti, já si myslím, že na tom není nic špatného, aby holky jakoby projevovaly zájem o fotbal, ačkoliv to prostě dá se říct klučitý sport. Znám hromadu holek, který prostě hrajou fotbal, byla jsem teď na fotbalové akademii v Nymburku, kde prostě bylo, řekněme, 20 kluků a bylo tam i 5 holek prostě a šli, jdou si za svým snem a myslím si, že to je jenom dobře. Ještě, když se pak o tom Nymburku, tak z toho Nymburku ještě budu dávat video, když mi lidi několik pasů, jsem ještě neviděl. ale to je špatný. Je to špatný, stydím se, ale bude. To jsem rád. Ale ne, samozřejmě s tobou souhlasím, já jsem to říkal i na pár streamech, že prostě se mi líbí, že to není jenom klučičí sport, protože prostě i holky se tím už teďka živí. Dřív to tak nebylo, teďka už jo, takže se mi prostě líbí, ať už to hrajou holky, nebo se na to koukají, je to prostě, nevím, je to dobrý, prostě líbí se na to. Můj názor je takový, že fotbal je pro mě jako jeden z nejlepších sportů. A ačkoliv existuje dalších milion sportů, tak fotbal je taková ta srdcovka. A myslím si, že pokud se o něj někdo zajímá, tak rozhodně by se neměl nikým nechat ovlivňovat nebo něčím podobným. A měl bys jako o to zajímat dál. Tak jo, tak já ti děkuju, že jsi přišla, jsi přijala pozvání. Že ses, já taky moc děkuju. Že jsi nestyděla před kamerou, což je super, protože z nás spoustu lidí, který fakt sledují fotbal, ale stydí se před kamerou. Tak doufám, že i rozhovor s tebou třeba nakopne a přijdu taky. No, tak snad jo. Tak jo, tak já ti děkuju. Taky moc děkuju. A u dalšího rozhovoru nevím, kdo bude, ale někdo určitě jo.